Dobrý večer, milí diváci, já vás vítám u dnešní debaty diskusního pořadu České televize. Já vítám u nás ve studiu pana Václava Klause, premiéra České vlády a předsedu Občanské demokratické strany. Dobrý večer. Dále pana Michaela Žantovského, předsedu Občanské demokratické aliance. Potom pan Miloš Zeman, předseda parlamentu a České strany sociálně demokratické a jeho kamarád Jaroslav Bašta. Hezký dobrý večer. Dobrý poledne. Dobrý večer. Pánové, já jsem moc rád, že jste si našli chvilku a jeden jako druhý přišli dnes k nám do studia. Já musím říci, že jsem do posledních minut velmi váhal, jestli se této debaty mám zúčastnit vůbec. Nebojte se, my vás tady neukousneme, pane premiére. To řekněte opravdu nahlas. No budiš. Nebojte se! Takhle nahlas, v pořádku, jo? Fajn. Pánové, my jsme sem však dnes nepřišli křičet, spíše naopak. To znamená, že dnes si tady u nás ve studiu dáme pár minut takového diskusního lenošení. Já slovo lenošení, to si skoro zapíšu a budu... To si klidně napište, ale už... Určitě. Já bych na to chtěl zareagovat. Pane Bašto, nekažte nám to hned na začátku. Já jsem ještě nedostal příležitost. Počkejte si na to, až to skončí. Pane Bašto, nezlobte se. Tak, pánové, máme dobrý čas. Dejte pokoj, pane Zemane. Pardon. Pane Bašto, teď jste nám slíbil, že tady nebudete dneska prdět. To je smrtící koktejl. Není. To byl opravdu smrtící koktejl, co jste tady předvedl. Fuj. Já se omlouvám, ale na to musím zareagovat a musím na to zareagovat podobným způsobem. No to snad, pro boha, už ne. Moment, já bych byl rád, kdybyste mě nechali domluvit. To totiž je otázka stylu. Já myslím, že jste spíš něco špatného zbaštil. Já si nevybírám partnery v televizní diskuzi a ani bych to nepokládal za správné. Já bych na to zareagoval, podívejte se, tady jsou... Ne, to už není potřeba reagovat, pane Bašto. A poslední věta, vy jste, pane ministerský předsedo, kráva. To jste to hezky shrnul dneska. Přátelé, naše debata... končí. Omlouvám, ale na to musím zareagovat a musím na to zareagovat. Pane Bašto, my už nebudeme tady reagovat na nic. Přátelé, náš čas naštěstí vypršel a já doufám, že příště se tady ve studiu sejdeme v lepší kondici, takže nashledanou.